Takže Kateřina Brožová a Denisa Pospíšilová po vítěznému utkání prvního kola čtyř hry. Jaký to byl zápas? Vypadalo to, že po tom vyrovnaném prvním setu to z vás spadlo ve druhém a pak už se ten zápas měl pod kontrolou? No, tak ten první set zase 5-5 bylo nové, ten jsme prohráli, pak bylo 5-6 a zase nové, takže to bylo takový smolný. Začali jsme druhý set, odehráli jsme první game, pak nás tam teda mě ošetřovala paní fyzioterapeutka, takže to myslím, že nám docela pomohla ta pauza. A pak to bylo taky samý no ad a nakonec se nám to povedlo hrát ten druhý set a ten super tiebreak už byl jednoznačný. Denisa to vidí stejně? Jo, tak hodně ten druhý set bylo ve štěstí, že jsme tam ty nové vyhráli a ten první set jsme je spíš prohrávali. Jinak je to vlastně vaše první společné vítězství v letošním roce. Znamená to odrazový můstek do dalších zápasů? No, my doufáme, že jo, protože ty desítky předtím, tak tam jsme prohráli s vítězkama, pak se semifinalistkama. Takže jako doufáme, že tohle už, že se nám teďka bude dařit, no. Jak berete to třeba také jako nápas po tom vyřazení z kvalifikace singlu? Jo, tak je to určitě příjemný s takhle v hlavní soutěži debla, no, ale ten single je škoda. Jinak kam až chcete dojít na tomto turnaji? No, tak myslím, že my teďka máme první nasazený, takže se budeme snažit, aby jsme zahráli co nejlepší výsledek a když vyhrám, tak budeme jenom rádi. Máte na ně nějakou zbraň přichystanou speciálně? My hrát svoji hru, ano. Vůbec jako... Tak jo, díky, já se daří. Díky.